Vážení přátelé, rodino Svobodného rádia. Naše republika čelí velmi vážnému nebezpečí puče. Snahou globálních i evropských mocenských struktur je převzít nad republikou moc násilným způsobem pomocí zaplacených profesionálních demonstrantů ve velkém množství ze zahraničí a kolaborantů ukrytých v politických zrádcovských stranách. Důvodem je jediné – podepsat globální pakty, Istanbulskou úmluvu, Marrakeš a podobné zničující smlouvy. Zaplacení demonstranti budou požadovat odstoupení vlády a posléze i prezidenta, čímž by převzali moc nad státem, jejich představitelé, tudíž i nad námi, a to kolaboranti zrádci typu Kalouska, Bartoše, Gazdíka, Drahoše a dalších. Nesmíme podlehnout tomuto nátlaku. Nepodporujme zlovolné a zničující demonstrace. Vyjadřujme náš lidský odpor, neboť pokud bychom tomuto tlaku podlehli, bude to znamenat postupnou islamizaci státu tak, jak se to již nyní děje v celé západní Evropě. Soustředěný, cílený a především zaplacený tlak na všechny skutečné vlastence enormně sílí. Projevuje se nejen v případě pádu sice špatné vlády, ale přitom i premiéra, který tvrdí, že nechce podepsat globální pakty a ostatní smlouvy, ale i na nás, na Svobodném rádiu. Soustředěnými útoky na naše vysílání chtějí tito vlastizrádci a napomáhači struktur, které chtějí zničit naši vlast, znechotit rušením našeho vysílání všechny naše posluchače. Výsledkem by mělo být snížení poslechovosti, vyschnutí vašich příspěvků a tím pádem znemožnění našeho vysílání. V současné době již pracujeme na opatřeních, které by stížily, obávám se říci, že znemožnili, napadání našich vysílacích kanálů. Ano, bude nás to stát další peníze, ale pro nerušený poslech našeho rádia jsou tyto náklady nezbytné. Proto vás, naše věrné, ale i další posluchače, prosíme. Nenechte se útoky na naše rádio znechutit. Nenechte se odradit, protože to je právě cílem orgánů podporujících zničení naší krásné země. Nenechte se odradit od zasílání příspěvků, protože i toto je cílem a důvodem útoků, aby vás, naše posluchače, odradili, znemožnili nám získat finanční prostředky na provoz rádia a tím nás zcela odřízli od veřejnosti. Celý tým Svobodného rádia se nikdy nevzdá. Budeme bojovat do posledního dechu za to, abychom vám mohli přinášet pravdu. Vždy a za každých okolností budeme stát za všemi opravdovými vlastenci a budeme upozorňovat na ty, kteří naši krásnou zemi chtějí zničit. Jsme rozhodnuti čelit všem nástrahám, které na nás kolaborantské orgány, instituce i jednotlivci neustále stupňují. Bez vás to ale nezvládneme. Stůjte i vy při nás a podpořte nás ve společném boji. Jsme s vámi, buďte s námi. Vladimír Kapal a celý tým Svobodného rádia.